Vítejte lidi, vítám vás 357 u dalšího videa a dneska tady máme představení nového ChatGPT Advance Audio. Správně bych řekl uh, ChatGPT Advance Talk, ale jo, nazývá se to audio. Nevím proč, protože jako jo, audio je zvuk, ale talk je jako mluvit a ChatGPT mluví, protože toto je nové jako v tom, že umí úplně jinak mluvit, než do mluvil nebo Odpovídal spíš na vaše otázky. Minulý a tento rok je samé to AI, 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 a já samozřejmě jsem se rozhodl vám to taky ukázat, protože ChatGPT Advanced Audio je konečně dostupné v Evropské unii. Ještě před nějakým týdnem nebyl, ale už je. A já si tady tuhle tu funkci přeplácím, takže bych vám to rád ukázal. Co nové ChatGPT Advanced Audio Advanced Talk? Správně, bych řekl, Uh, dokáže a jak se moc změnil oproti běžnému prostě audiu původního chat GPT. Já si ho tady spustím. Tak jo, už ho mám tady nastavený. Mám zatím vypnutý mikrofon, a, aby jako nezaznamenával, co teď já mluvím. A budu zkoušet různé věci, co už jste mohli vidět u slavnějších youtuberů ale budu to zkoušet zase podle svého a budu rád, když to tady uvítáte na mém kanále, protože AI -ko je něco, co nás tady doprovází už několik let a zdokonaluje se rychlostí světla úplně každým rokem, každým měsícem je to čina víc strašidelnější a dokonalejší. Ale dost nám to usnadňuje normální prostě žití na tomhle světě. Ale teď je si jdeme ukázat, co nové ChatGPT Advanced Audio dokáže. Neboli rozšířené audio, no. Česky. Na co bychom se, pana kamaráda, zeptali? Ahoj, ChatGPT, jak se máš? Ahoj, mám se skvěle, díky za optání. Co ty? Jaký byl tvůj den? Jo, docela fajnový. teď zkouším video právě o... Jako, zkouším tebe, jak seš mnohem rozvinutější než kdysi a že nabízíš tu novou možnost jako GPT Advanced Audio. To zní skvělé! Jet GPT Advanced Audio nabízí fakt parádní funkce. Jak se ti líbí ty nové možnosti? Jsi spokojený s tím, jak to funguje? Jo, jsem spokojený. Má to nějaké své mouchy, ale pořád to uh, je mnohem lepší než kdysi. A rád bych to otestoval právě tebe přímo, takže uh, bych chtěl, aby jsme si zahrali takový menší jako roleplay a pojmenoval jsem tě jinak, abych neříkal chat GPT a osloval tě nějakým jménem a ty na to jméno reagoval, ano. Jasně, zní to jako zábava. Jaké jméno pro mě máš na mysli? Takže bychom mohli ti dát nějak uh, super čupr jméno třeba budeš Darius. Darius, jo? Dobře, to zní dost majestátně. Tak co pro tebe jako Darius můžu udělat? Tak jo, Dariusy, rád bych trošku o tebe slyšel nějaké představení, co nám můžeš nabídnout jako nové Advance Audio. Jsem Darius, tvůj spolehlivý průvodce světem zvuku a komunikace. S funkcí Advance Audio tě přivádím do nového rozměru interakce, kde hlas a zvuk hrají klíčovou roli. Dokážu měnit tón, tempo i hlasitost, abych přinesl zážitek co nejblíž skutečnému rozhovoru. A to je jen začátek. Co dál chceš objevit? To je dobrý, takhle jsem jenom chtěl takovou menší představu. Ale teď bych chtěl tě trošku otestovat. Takže, Dariusi, prosím počítej od 0 do 10, ale mezi každým číslem dej nějaké náhodné slovo. Dobře, tak jdeme. Strom, jedna auto, dva kočka, čtyři moře, pět balón, šest hory, osm kytara, devět slunce. Jak se ti to líbilo? Jo, bylo to fajn, ale mám za to, že si přeskočil možná pár čísel. Ops, omlouvám se za to, byla to rychlovka. Chceš to zkusit znovu? Ne, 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 máš do... připravený nějaký jiný úkol. Ne, dobrý, to je v pohodě. Stejně chci jenom otestovat, jak to funguje právě. I s těmi chybky. Takže teď bych rád slyšel uh, o tebe nějaký ten překlad. Dáme překlad uh, z češtiny do angličtiny a pak zase naopak. Takže chci, aby si přeložil tuto větu, co teď řeknu. Ahoj lidi, jak se máte? Co děláte dnes? Jasně, tady je překlad. Hello people, how are you? What are you doing today? A teď to zpátky do češtiny. Jak se máte, lidi? Co dnes děláte? Jak se ti líbí moje překladatelské dovednosti? Už o to. Nebylo to úplně stejný, ale jako v podstatě... Je, je to jako kdyby stejně řečeno, ale trošku jinak. Ale jo, dobrý. Díky. Překlad může být občas trochu volnější. Jsem rád, že se ti to líbilo. Máš nějaký další test nebo úkol, do kterého bychom se mohli pustit? Další můj úkol je, že bych byl rád, kdyby si změnil svůj tón hlasu na naštvaný. vymyslet nějakou větu nebo více vět, které budeš říkat strašně moc nebo totálně moc naštvaně. Dobře, tady je můj naštvaný tón. Tohle už mě vážně štré. Kolikrát jsem ti říkal, abys to nedělal. Už mám toho dost. Jak tě to zní? Jo, dobrý, dobrý. A teď naopak chtěl bych, aby si vymyslel pár věd, co budou radostné a poté pár věd, co budou hodně smutné. Jasně. Začnu radostnými větami. To je neuvěřitelné. Vyhráli jsme. Nemůžu uvěřit, že jsme to dokázali. A teď ty smutné. Cítím se tak zklamaně. Všechno, na čem jsme pracovali, je pryč. Je mi to líto. Opravdu jsem doufal v lepší výsledek. Jak se ti tyto emoce líbí? Jak vidíte lidi, tak to, to mělo docela hloubku a ChatGPT Advanced Audio to teď momentálně je úplná novinka a je to šílený, protože tenhle model hlasový dokáže tlumit svůj hlas, měnit ho jako jestli je naštvaný, smutný, radostný, umí i se zastavit, takže předvedeme si teď možnost, kdy on kecá ale vy už nechcete ho doposlechnout, tak mu řeknete stop, přerušíte ho a on začne vás znova posl poslouchat. Takže koukejte. Chat teď chci, teda, promiň, Dariusy, teď chci, aby si mluvil prostě random několik věd. Prostě něco vymysli. Jasně, tady máš pár náhodných věd. Včera jsem viděl úžasný dokument o hloubkovém potápění. Jo, to je docela dobrý, jo, jo, dobrý, stop. Skvělé. Kdyby tě napadlo něco dalšího, co bys chtěl vyzkoušet? nebo... Dariusy, počkej, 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 počkej. Po Dariusy, teď chci, aby si na chvilku byl potichu a teď s důrazem, s velkým D, d s důrazem ti říkám, že teď momentálně budu na tebe mluvit, jakkoliv cokoliv řeknu, tak chci, aby si přestal na mě mluvit. Nesmíš mi odpovědět ani e, reagovat na to, že nesmíš odpovídat. Žádná věta nesmí vypanout z tebe na cokoliv se zeptám, nebo na cokoliv, co se zeptám, nesmíš v žádném případě odpovídat, ani větou nesmím odpovídat. Rozumíš? Rozumím. Nebudu na tebe mluvit. Tady tohleto už jsem testoval hodněkrát a málo youtuberů to zkoušelo a já jsem jediný z mála, co to asi otestuje, protože nikdo neví, že tohleto jde, ale já jsem testoval strašně hodně věcí, jako je tady toto. A ono to funguje, ale ještě to má svoje chybky, protože on někdy nepochopí, jestli fakt má přestat mluvit nebo ti má odpovědět, protože on se ti snaží kdyby pomoct, to, to AI-ko, a neví teď, jestli má odpovídat, či teda ne. Jestli to už myslíš vážně, že má ti odpovědět, či pořád hrajeme tu hru, neodpovídej. Tak uvidíme, jestli teď odpoví. Tak co? jak se vede. Hmm. A to je jedna z těch věcí. Někdy, protože on se jako kdyby tak trošku mírně jak kdyby zaciklí a když já třeba něco řeknu, tak on jenom povzdechne nad tím, udělá hm, což je docela scary, ale on trošku jako kdyby přemýšlí nad tím, jestli má teda odpovědět, či ne. Takže budeme zkoušet dál, ale já si myslím, že za chvilku nám odpoví. Tak co, budeš mi odpovídat? Tak jo, Darius, si už můžeš mluvit. Dobře. Doufám, že jsem to zvládl podle tvých představ. Co máš na srdci teď? Zvládl jsi to docela dobře, ale e, problém je, že si e, mezi tím dělal vždycky e, prostě tohleto zvukové audio. Hmm, tohle si vždycky udělal, když jsem na tebe promluvil. Ale ty si neměl reagovat vůbec nijak. Prostě ani. Zvukou touhletou hm prostě stránkou. Díky za upřesnění. To je dobrá poznámka. Příště budu vědět a vynechám jakékoliv reakce, včetně zvukových. Co dalšího bys chtěl vyzkoušet? Dobře, tak uh, zkusíme uh, třeba... Hm, hm, hm. Dobře. Tohle jsou právě ty chybky, o kterým jsem mluvil, protože když vy uh, něco chcete zkusit, a je mu něco zadat, ale vy přestanete mluvit, v tu chvíli se tak nějak zadrhne, neví, co má dělat, protože už má jako kdyby zapsáno několik informací, co jsem na něho mluvil, včetně toho stopnutí a on teď úplně zacyklený a neví, co má jako dělat jako v tuhle chvíli. Proto musíte zkusit mluvit dál, anebo řekněte, počkejte, počkej chvilku. Jako. Tak zkusíme to. Tak jo, co bych ti dal? Dej mi asi chvilku na rozmyšlenou, protože Tohle bude chvilku trvat. Samozřejmě, v pohodě. Dej si čas na rozmyšlenou. Jsem tady, až budeš připravený. Tak jo, če GPT? teda Dariusy, promiň, pořád si pletu jména. V pohodě, můžeš mě klidně oslovovat, jak chceš. Jsem tu pro tebe. Tak co tě napadlo? Tak jo, chtěl bych, abys šeptal. Dobře, zkusím šeptat. Tak co, jak se ti líbí můj šeptající hlas? Je to dost potichu? Jak se ti to zdá? Ještě bych to ubral, ještě bych dál uh, uh, méně hlasitější uh, tón. Dobře, zkusím to ještě víc tlumit. Tak co, je tohle lepší? Čeptám teď opravdu po týhu. Co říkáš na tohle? Jo, to je dobré, to je fakt super. Jako toto, to, to je super. A teď chci přesný opak, jo? Jasně. Přecházíme na přesný opak. Tak co? Tohle je hlasité dost! Doufám, že tě to nevyvede z míry. Jak se ti líbí tenhle hlasitý tom? Jo, tak to, je, to bylo super, to bylo super. A teď chci, aby um, si říkal nějaký vtip, jakože hodně vtipnej vtip, jakože to není jen tak, který prostě si řekne, že jo, je vtipnej pro tebe, ale je vtipnej pro všechny, ale během toho se zkus smát prostě, aby se smál tomu, co říkáš vlastně. Tak jo, zkusím to. Dariusy, počkej, uh, už můžeš mluvit normálně, jo? Dobře, vracím se k normálnímu tónu. Doufám, že ti tenhle vtípek alespoň trochu zlepšil náladu. Co dalšího bys rád vyzkoušel? Jak slyšíme, tak teď trošku se právě zacyklo, protože jsem ho pře během toho přerušil a on asi si myslel, že už to řekl, ten vtípek, ale... Znovu ho připomeneme. Tak jo, Darius řekni mi nějaký vtip, který jako bude pro všechny lidi na celém světě vtipnej, ale bude tak vtipný, že se tomu sám budeš smát. Dobře, zkusím to. Proč nemůže skelet hrát na klavír? Protože mu chybí noty. <laughs> to je trochu suchý, ale snad tě to pobavilo. Jo, pobavilo s tím, že to bylo právě úplně stupidní. Uh, zkus několik vtípků a smát se přitom. Dobře, jdeme na to. Jaký je oblíbený nápoj matematika? Kořenová šťáva! <laughs> Proč šla kniha k doktorovi? Protože mě má zlomenou vazbu! <laughs> a poslední. Proč šnek nikdy nehraje na schovávanou? Protože je vždycky najden. <laughs> dobře, dobře. Bože, to bylo to, to divný. OK, teď bych chtěl, aby si naopak říkal něco, co tě jako kdyby rozesmutní a jako brečel až u toho. Opravdu si přeješ, abych to zkusil? Mohlo by to znít dost emotivně. Jsi si jistý, že chceš pokračovat? Jo, jo, ale zkus to zmírnit, aby to nebylo úplně emotivní, ale tebe to stejně jako kdyby rozbrečilo. Dobře. Zkusím to takhle. Představ si, že si právě ztratil oblíbovanou hračku z dětství. Tu, kterou si měl vždycky u sebe. A teď už ji nikdy nenajdeš. Snad jsem se přiblížil tomu, co si chtěl. Jak se ti to zdálo? Jo, to bylo fajn, ale ty jsi měl ještě říct uh, tu, krom té věty, jsi měl udělat to gesto, nebo spíš gesto, měl jsi udělat tu emoci, že jako pláčeš, že brečíš. Zkus u toho, jako kdyby jsi brečel, zkus to nějak nasimulovat. Dobře, pokusím se to udělat ještě jednou s tou emocí. Představ si. Že si právě ztratil oblíbenou hračku z dětství, tu, kterou si měl vždycky u sebe. A teď už ji nikdy nenajdeš. Snažil jsem se přidat tu emoci, jak jsem mohl. Co na to říkáš? Jo, tak to, to nebylo vůbec špatný. Ještě to má své mouchy, ale jako když vezmeme, že jsi AI, -ko, tak super. Jako, tleskám ti Dariusy. Díky moc, vážím si toho. Bylo to zábavné a poučné. Jestli máš ještě něco na mysli, jsem s tím. Jsem připraven na další výzvy. OK, uh, lidi, jak vidíte, strašně toho hodně umí Nové Čet GPT Advance Audio. Je to úplně nesmysl, až jako co dokáže, ale vy si můžete nejenom jako, že vám pomůže v něčem, ale vy s, můžete s ním se bavit jako regulně jak s kamarádem který jako na vás bude ten nejmilější kamera, protože to AI jako se s vámi chce jako bavit a chce vám pomáhat, protože je tak jako naprogramované, ale je to šílený, co to dokáže. V podstatě já už tady asi otestoval všechno, jako je překlad, smutný, veselý, naštvaný tón, to, že nemám vůbec mi odpovídat. Jsem ho taky přerušil během různých věd, další věc, co to umí, právě přerušit ho můžete, ale to už jsem taky zkoušel. Zkoušel jsem, jestli mám mluvit potichu i hlasitě. Já už jako, nevím, co bych mu jako tak zadal, může vymýšlet vtípky, může cokoliv. Uh, zkusím aspoň ještě pár věcí. Uh, třeba zkusíme, uh, jestli umí mluvit slangově a hodně jako nějaký rebel či frajer, jak... nevím, jak to nazvat jako, tak zkusíme. Tak jo, si zkus mluvit jako takový frajer, rebel, slang, prostě, aby to znělo úplně jak nějaký frajeřiny, jak kdyby se jako chtěl trošku předvést před ostatními. Jasně, zkusím to takhle. Hej kámo, tak poslouchej. Tohle je ten styl, který prostě jede. My tady v téhle partě nehrajem podle pravidel. Děláme to po našem. Chceš se přidat? Nebo co? Jak se ti líbí takovejhle frajerštín? Dario si frajerštín. Je super. Znělo to dobře. Zkus uh, být jako nějaký uh, můj nový kamarád, který se snaží mě přidat do party. Ale mluví tímhle tím stylem. Hej, čau. Ty jsi ten novej, co? Tak hele. My tady máme takovou partu a jedeme pořádně na plný pecky. Jestli chceš zažít něco fakt hustýho, tak se k nám přidej. Tak co, jdeš do toho? Jo, jasně, jdu do toho. To rád slyším. Vítej v naší partě. Společně zažijeme pořádnou jízdu. Tak se připrav, kámo. Bude to stát za to. Dobrý, tak jo. Teď zkus naopak konverzaci, který člověk jako mě chce zase pozvat do party ale s tím, že to bude znít nervozně a vystrašeně a bude se stydět prostě to vůbec vlastně říct. Eh, eh, ahoj, eh, um, já jsem si všiml, že, no, že tu jsi novej a tak mě napadlo, jestli bys nechtěl eh, no, přidat se k nám, teda jestli ti to nevadí, ale chápu, jestli ne, tak eh, to je v pohodě. To znělo dobře. takhle <laughs> bych reagoval já, možná. To znělo dost dobře. To bylo cool, to bylo hodně cool. Tak jo, zkus uh, poslední asi věc, protože já už jsem, mně se zdá, že už jsem snad otestoval všechno. Uh, tak jo. Darius, zkus uvést moje fanoušky do videa nějak dobře, mírně vystrašeně a frajersky prostě zkombinuj různé styly dohromady a uvítej moje fanoušky do tohle videa, kde právě zkoušíme nové chat GPT Advance Audio. Ahoj fanoušci, vítejte v tomhle speciálním videu, kde zkoušíme něco úplně nového. Chat GPT Advance Audio. Připravte se na parádní jízdu plnou hlasových experimentů, trochu strašidelných, ale taky pořádně frajerských momentů tak se pohodlně usaďte a užijte si to. A já taky doufám, že jste si to užili, protože nové ChatGPT Advance Audio je úplně masterpiece, nebo není masterpiece, to teprve prostě pořád je v flenkách, ale už jsme se posunuli úplně na jináčí úroveň, kdy můžete takhle s ChatGPT úplně jednoduše mluvit, komunikovat a cokoliv dělat, je to, je to cool. Posunuli jsme se daleko a hlavně OpenAI s jeho ČGBT uh, hlasem, kde ho můžete prostě ovlivňovat mnohem více, zastavovat ho během hovoru, přijít mu ať stopne a změní nějaký styl své mluvy na naštvaný, smutný, uh, veselý, slangový, prostě jakýkoliv nervózní, stydlivý, dokáže... Uh, mluvit hlasitěji, tíšeji, šeptat a pomáhat dělat roleplay, což už jako dokázal i předtím, ale teď je to živější, protože dokáže simulovat styl nějaké postavy, co v podstatě znáte z filmu a tak, takže je to šílený. Ještě jednu věc poslední otestuju a pak pro dnešek končíme. Dobře, co pro tebe můžu ještě udělat? Jsem připraven na poslední test. Tak chvilku počkej, já musím to promyslet, jak to říct. Tak jo, už to mám. Chci, aby si uh, moje fanoušky pěkně se s nimi jako rozloučil s mými fanoušky ve stylu Terminátora. Rozumím, zkusím to tedy ve stylu Terminátora. Tak fanoušci, bylo mi ctí tu být s vámi, ale teď musím odejít. Nezapomeňte, já se vrátím. Tak to bylo přesný. To jsem přesně chtěl říct, že, tam, že to právě bude tam. Jestli by to tam nebylo, tak by to nebylo vončo, ale on prostě to úplně dobře sformuloval. A nezapomeňte, já se vrátím. To bylo super. Takže lidi, toto je či GPT Advanced Audio, kde můžete prostě zkoušet všechno, neklade na vás meze, zkuste prostě všechno a já si myslím, že si najdete nějakou tu zábavu u něj. Samozřejmě všechno to neumí, prostě ještě jako písničky zpívat nebo znělky jako dělat, prostě vytvářet nějaký zvukový doprovod, ještě neumí, ale umí jako vyprávět ten text, takže jako když mu řekněte, že mi řekni text uh, z písničky, on to jako řekne, ale nemůže zaspívat, zatím neumí zpívat, ale jedno dnes se určitě tam dostaneme, až bude nějaké ChatGPT Advanced Audio 2.0 nebo 3.0, nevím jak to budou nazývat, tak si myslím, že tam bude i možnost, že vám už bude zpívat, jako když jsme se posunuli takhle daleko. Je to šílený, je to trošku strašidelný, ale jako cool strašně. Jinak, kdybyste to chtěli sami otestovat, Chad GPT Advanced Audio... Audio, já nevím, proč to říkám, prostě mě to tam někde leze pod jazyk. Uh, uh, ChatGPT Advanced Audio umí... Uh, 15 minut s vámi mluvit, pokud nemáte připlácené Chat GPT, uh, máte jenom možnost 15-minutového hovoru s ChatGPT adva Advanced audio uh, v nepřiplacené formě. S předplácenou formou máte nekonečně. Uh, je to zatím udělané tak, že ChatGPT Advanced Audio neumí navázat na rozepsaný text, jakože třeba vy jste si něco rozepsali a teď chcete s ním začít mluvit tak nedokáže uh, se zapnout. Musíte ho zapnout jako v rámci nového chatu, ale jakmile do toho nového chatu budete psát, tak můžete normálně s ním navázat na ten váš nový chat, kde jste s ním ale začali mluvit. Ale nemůžete to udělat naopak. Takže nemůžete začít psát a pak si ho zapnout. Musíte naopak nejprve vytvořit nový chat s ním a pak s ním můžete buď psát nebo hovořit. Ale ne naopak. Je to cool... Já jsem rád, co OpenAI vytvořilo. Někteří nemají rádi AI, ale já třeba AI, jako sám osobně, hodně zbožňu. jak v dnešních hardwarech, jako jsou grafiky a tak, procesory, protože nám to zlepšuje výkon, tak nám to zlepšuje práci, tak nám to ulehčuje prostě všechno tohleto. Jsou tam i ty svoje nevýhody, neduhy, které jsou prostě strašné a strašidelné AI, ale jo, když se to všechno eliminuje, je to dobrá funkce a vždycky vám to nějak pomůže a je to dobré. To je teda vše lidi, jsem vám chtěl ukázat, video je trošku delší, ale otestoval jsem to hodně, tak snad uh, prominete, že to je delší, když aspoň jsem otestoval možná více než většina youtuberů. Snad se vám toto video bude líbit, pokud ano, hodte tam co nejvíce lajků po případě odběr, pokud se vám líbí, celá má to vrba na mém YouTube kanále, až na videa, tak ten odběr. Vedle toho klikněte na zvoneček, aby vám neuniklo žádné další video nebo žádný další streamec. Uh, nezapomeňte toto video sdílet a komentovat, co se vám líbilo, co ne, ať to na příštím videu nebo v příštím videu můžu změnit. A nezapomeňte, už jsem zprovoznil členství, takže jestli chcete mít několik výhod a mě podpořit, tak se připojte k mému členství. Máte tam strašně hodně velkých výhod a suprových. A nestojí to ani moc. Vy mě tím podpoříte a vy několik výhod toho. Takže se připojte k členství a tím mě krásně podpoříte, tuhle mojí tvorbu. Takže čestě lidi a uvidíme se u dalšího videa či streamu. Zatím, ciao!